je to tady. Kucí holky, třetí den porku, to je malin, že všechny ty různý práce na farmě se stejně musí udělat, i když chcete dělat na těch malinách. Jo. Tak máme za úkol tady připravit na trh pórek. Jo. Tohle je pórek, jak vidíte, ten zůstal celou zimu tady stát. Jo. Takže on vydrží. Takže pórek, jenže, ale aby ta práce na farmě byla taky, jak se říká, ze života, plná poezie, tak nejdřív poděkujeme tomu pórku, že vůbec nám vyrostl, jo. Že nám vyrostl a pórku. Celou zimu si tady stál, jo. Fučila vichřice, jo. Ležel sníh normálně, vrány se úplně schovaly, ani už nekrákovaly. Praštělo normálně, stříbrný světlo v noci a měsíce leželo tady na tom, ta modrá studená zima. My jsme byli schoulení v pelíškách, jo, a četli jsme si tajemný knížky a dělali jsme se na tajemný obrazy, filmy možná někdy. Ale pórek tady stál, jo. A vytrvale pořád tady stál. Pak jsme si dělali porkou polívku třeba, jo, s houbama, jo. To byla bašta s chlebíkem, jo. A nezmysleli jsme na to, že ten pórek tady vlastně pořád stojí. Tak mu musíme poděkovat. Teď, když je hezky teplo, jo, tak jsme se teda odvážili taky ven. Koncem března, že, na ty pole, na ty pahorky naše. Říkáme, pórku, teď tě uřízneme a dáme si tě do polívky. Jo, tak děkujeme, jo. Ptáci už zpívají v lese. Jo, a tak když to naše zemědělství, jak se říká, přátelé, zemědělstva, kluci a holky, vy si nepamatujete to zemědělství, který u nás ještě bylo za to páče. No jo, dobře. Tak to postrádalo tu poetickou komponentu. Ta poetická komponenta, jak se říká, ta poetický přístup k zemědělství se vyčerpával tím, že jsem tam profesionálové tam zajeli a zabásnili, jo, anebo zajuchal nějaký spolek tanců, jo, lidovej. A ta konkrétní poezie tam nebyla. V tom denním přístupu k rostlinám a ke zvířatům, ta je možná jenom, když je klid, když je to malý a když je to soukromý, v tom smyslu, že, nebo družstevní, a ty družstevníci jsou kamarádi, když prostě ví, že se na nikdo nebude dívat divně, co tam dělají, když mluví s rostlinama, se zvířátkama, když je mají rádi, jo. Tak takovýhle zemědělství, takovýhle farmaření, jak se říká, je velká naděje Evropy, budoucnosti, jo. Budeme soběstační ve výrobě potravin a zdravých potravin a budeme mít naplněný duše a těla krásou a děti a mládež, především se budou moct dotknout těch zvířat a těch rostlin a těch různých řemeslných prací, jo, v tom normálním běžným denním životě. A jednak to pomáhá i tomu, že holky a kucí mají možnost s rodičema přes den něco dělat, jo, nesmí to být stres, jo, nesmí zase ten nesmí tam být časně po prachy a já nevím, bo problémy a ne,
nesmí člověk teda jako myslet si, že budete farmařit, jo, takže bude mít mrtvý, třeba bude lítat na dovolenou někam. To všechno vlastně ničí tu přírodu, jo, to přílišní jezdění, to přílišní lítání, nakupování a tak. Konec, chtěli jsme podívat pórku. To taky takový pórek, že jo, tohle ta flétna. OK, no a potom vezmeme ty největší samozřejmě. Vytáhneme je opatrně, protože oni mají sobě tu zem. Možná, že to budu muset trošku vzít kolem, tam jsou kopřivy. Možná, že budu muset vzít to i motiku. Naslyšíme to do toho. Jo? Podívejte, jak má úplně už ty kořínky, jo, to všechno bylo, toho tam drželo, přesto nasával ze země ty živiny a vodu, jo. Měl s tím dobře hospodařit, jo, takže vydržel celou zimu, kopřivy jsou na něm, jo. Tak jo, tak já jdu na to, potom vám ukážu, jak jsem to všechno naplnil.